Porovnávání čísel strana 6, cvičení 3, přečteme si zadání. Ze zadaných číslic vytvořte co největší a co nejmenší trojciferné číslo. Každou číslici můžete použít pouze jednou. Tak největší číslo z těchto čísel 2, 6, 8 a vytvořit trojciferné číslo. Tak jak to mám udělat? No. Největší číslo je vždycky to, které má největší počet stovek. Takže tady na místo stovek dám největší číslo. Pokud mám použít pouze jednou každou číslici, tak už můžu potom vybírat jenom z dvojky a šestky. Čili dál to číslo musí mít největší počet desítek. Takže šest je více než dvě. No a na jednotky nám zbyla dvojka. Čili největší číslo z těchto zadaných číslic je 862. No a nejmenší. To budu uvažovat obráceně. Čili nejmenší číslo musí mít nejmenší číslici na místě stovek. Dvojka. Zbývá mě šestka osmička. Takže tady musí být na místě desítek zase to menší číslo. Šestka. No a ta osmička mě zbyla, na místě jednotek. Takže nejmenší z těchto čísel, číslic 268 je 268. Je to správné řešení? Svítí to zeleně? Fajn. Toto je hezká úloha. Zkuste to třeba s jinými číslicemi vytvářet největší a nejmenší čísla. Fajn.